Takže milí Pepičku, tohle to jsou kotletky, tohle to je suchá cibulka, tohle to je koření, který je nakonec dobrý, koupil jsem i ty žampiony, tady je cibulka, může být klidně normální, kudrnka, jestli chceš hodně omáčky, tak tam dej klasickou smetanu a můžeš ji říznout i tou 12 a budeš pak mít víc té omáčky. Udělám ti k tomu nudle, ale dá se k tomu dát i brambor s cibulkou. Tohle s tou, jo. Tak. To maso, co máš doma, tak ty si ho vykosti, ukrajuješ ho od té kosti a nakrájuješ ho na takovýhle plátky, jo. Já teď jdu opláchnout a usušit. Jediný, co je dobrý si koupit, tak to je tohleto koření. Tam je anýs, je to na hořčiční semínko, černý mletý pepř, česnek. Nahradí to hromadu věcí a nemusí se nad tím zabývat. Ta cibulka je na to taky výborná. To maso si osolíme, opepříme po obou stranách a nakopeme. Maso máme naklepaný, teď to osolíme, opepříme. Maso si dáme. Jo, ještě si tam na to dám to koření. Očistíme si ty houby, mezi tím si dám vařit vodu na ty nudle nebo na ty brambory, to už je jedno podle toho, co budeš chtít. Vařím maso, prostředu. Tak, voda na nudle musí být samozřejmě osolená. Tady z toho si vylámeme ty středy. Já to nějak jako významně neloupu, někdo to loupe. Já se s tím moc nezabývám. Takhle se dá oloupat. A já to tam normálně brutálně peru celý. Takže si z toho takhle jenom vyloupnu ten střed. A takhle z toho udělám takovýhle velký čtvrtky. Takovýhle kusy klidně. Jo? Ono je pak aspoň do čeho kousnout. Tak je dobrý, když jako naše děti ty houby nejedí, tak když jsou velký, tak se z toho dají krásně vyndat a oni jedí aspoň něco z toho jídla. A na to přijdeš, až bude to tvoje malá větší, takže... Tak. Nechápe to, to je pro všechny. Tohle máme hotový. Tohle máme hotový, ještě bych možná nakrájel tu cibulku. Tak, zapálíme normálně bulej. A tak je to plný. Sušený česnek, výborná věc. Ještě jsem zapomněl, ty kotlety je dobrý takhle nařezat, aby se nekroutily.
takhle, jak je ta blána, tak ji naříznout, aby se ta kotlovka nekroutila. Prutka opět. Tak, teď maso vyndám. Do toho výpeku dám sobu a ty žampiony. Můžu tam přijat trošku toho omáčku. Tam dám trošku toho sušeného česneku. Tak, a teď do toho naperu tu smetanu. Za normální okolností jednou, když chceš být domáčky, tak tam dejde. Tak, teď to přivedeme k varu. Tady už se nám vaří voda na nudle. Tak, jdu tam s nima. Tak, teď tam vrátím to maso i s tou škávou. A nechám to projít varem. Tak, nudle už máme hotový, tak já je sleju. Můžu do nich dát trošku másla, aby se nesmrtili. Tak jdeme do finále. Tak jdeme nadalat. Tak, a nakonec to zelený, co jsme si na začátku nakrájeli. No. To nejlepší nakonec. Sušenou cibulku. Tak. Tak dobrou chuť, Pepí. Tak, tyhle to jsou kotlety s tagliatelema, s řízkama a je to pro mě kamaráda Pepu. Nejsem ani profesionální kuchař, nic, je to jenom dobrá rada kamarádovi, tak jako mám rád já, aby to zvládnul i on.